Tak, já vás tady všechny moc vítám. No a dáme se do toho. Takže jsme tady ve velice dobrém místě, přímo pod tím svatým kopečkem. Je ta zóna velice silná a vždycky se tu dobře pracovalo. Tak věřím, že i teď se bude pracovat velmi dobře. No a máme na to 2 dny a já bych rád během těchto 2 dnů především u vás jakoby nadstandardně aktivizoval ta základní energetická centra. Soustředíme se na ta základní energetická centra a v podstatě tato cvičení sice vycházejí do určité míry z toho systému Karpai, z indiánského systému, ale ve skutečnosti ta cvičení jsou velice univerzální, velmi univerzální, protože ta energetická centra vlastně jsou známá ve všech kulturách na této planetě, že? Jsou známá po celé planetě a všude tam, kde jsou nějací jasnovidní lidé, tak se ví, že ta centra existují. Nejde o nic abstraktního, nejde o nějaký výmysl lidský, nejde o žádnou mystiku, ani o žádné duchovno nebo nějaké náboženství. Jsou to naprosto skutečné energetické orgány a má je každý člověk. A je jedno, jestli to je Indián, nebo jestli to je Ind, nebo jestli to je Čech. Je to jedno, jsou to prostě energetické orgány. A takže tato cvičení sice vycházejí hodně z toho indiánského systému, kterým se zabývám asi 20 let, ale ve skutečnosti jsou zcela univerzální, protože se s podobnými cvičeními setkáte také ve staré józe a setkáte se s nimi třeba v sufismu, setkáte se s nimi u australských domorodců a u křováků v Africe. Dokonce se s nimi setkáte i v křesťanství, třeba v mystickém křesťanství toho východního typu, tak se s těmito cvičeními některými běžně setkáte, třeba s prací s energetickým centrem v břiše. To cvičení se běžně praktikuje třeba v Řecku na poloostrově Athos, v těch komunitách pravoslavných mnichů a říká se mu zeření Boha v břiše. A ve skutečnosti je to cvičení přejaté ze starších dob, že? Patrně z Egypta, ze starého Egypta. A tím chci říci, že tato cvičení na aktivaci a jakoby pročištění těch základních energetických polí jsou naprosto univerzální, takže nechci jakoby vyloženě mluvit o tom, že používáme šamanský systém a používáme indiánský systém. Já vás nechci poutat totiž k vůbec žádnému systému, ano, k žádné tradici. Je pravda, že ta indiánská cvičení jsou v tomto směru taková velice čistá a původní. Je to dáno více faktory. V té indické tradici, na můj vkus, ta cvičení jsou často po té dlouhé době jakoby překrytá různými vrstvami pověr a náboženství a podobně. Takže už jakoby se pod tím nánosem skoro ta centra v té své původní podobě, tak jak opravdu fungují, jak vypadají, jakoby ztrácejí, jo? Protože nechci říct, že v józe je to všechno, jak to má být, ale v tom výkladu té jógy, hlavně během posledních staletí, najdete spoustu odlišností, spoustu různých škol a směrů
a ty se hádají o to, jestli v nějaké čakře je trojuhelník, nebo jestli tam je čtvereček, nebo jestli tam stojí slon, nebo jo. A samozřejmě, že to už je nepochopení těch věcí. To je už takové značné zkreslení. Samozřejmě, že v těch energetických centrech nejsou ani žádné takovéto geometrické obrazce, ani žádná zvířata tam nejsou a podobně. Lidé se přou o to, jaký zvuk nebo jaká barva odpovídá tomu kterému centru. Z hlediska těch nejstarobilejších systémů, jako je stará jóga, anebo ten šamanský systém, ten indiánský systém, jsou tohle naprosto podružné a bezvýznamné věci, o které vůbec nejde. Ta energetická centra ve skutečnosti nemají žádnou konkrétní podobu a dokonce nevypadají ani jako nějaké květinky s nějakým počtem okvětních plátků a podobně. Je to můj názor, protože mohu ta energetická centra vnímat, mohu je vidět, mohu je pozorovat a vím, že ta energetická centra se ze všeho nejvíc podobají takovým, jak to popsat, pulzujícím sluncím nebo pulzujícím poloprůsvitným sférám. Jsou to prostě energetické objekty, čistě energetické, které navíc jsou jakoby vícedimenzní, takže v nich přestávají platit běžné zákony prostoru a času a běžná geometrie. Jo? My považujeme ta centra za nějaké kuličky, ale ve skutečnosti jsou to v podstatě vícerozměrné objekty, na které jakoby naše běžná logika nestačí. Museli bychom být velmi dobrými matematiky, nebo museli bychom mít výbornou geometrickou a stereometrickou představivost, abychom se trošku přiblížili k tomu, jak skutečně ta základní energetická centra v uvozovkách vypadají nebo jak fungují. Lidé se často přou o to, jestli se ta centra točí a kam se točí a někteří tvrdí, že u žen se točí doleva, u mužů doprava. Zase prosím vás, jsou to věci z pozice těch starých systémů zcela podružné a bezvýznamné. Ta energetická centra se stávají ze stovek sfér. Můžete si je představit jako cibule, jo, o mnoha slupkách. Každá ta vrstva se vám může točit jiným směrem. Jo, každá ta vrstva se může točit jinou rychlostí, jiným směrem. Těch vrstev jsou stovky nebo spíše tisíce. Ty vrstvy zároveň pulzují, jako by to centrum dýchalo. A teď možná vám to připadá strašně složité, že ta centra vůbec nelze pochopit. Svým způsobem to tak je, že opravdu běžné lidské vědomí je pochopit nedokáže. Pouze v rozšířeném stavu vědomí, když paradoxně si teda aktivizujeme právě ta svoje vyšší energetická centra v temeni nad kořenem nosu, tak teprve ta centra jakoby můžeme lépe vidět, jo, a chápat. Ale ono během téhleté práce vůbec není podstatné, jak ta centra budete přesně vnímat. Můžete ta centra vnímat jako zářící světelné body, můžete je vnímat jako zhluky světla, jako taková pulzující sluníčka, je to úplně jedno. Je to jedno. Tam je důležité začít komunikovat vědomně s těmi centry, ovlivňovat je pomocí určitých vnitřních sugestí. Stačí s nimi jakoby navázat určitý intimnější vztah, uvědomovat si je a tak už významně zasahujete do jejich práce v dobrém slova smyslu. Ta energetická centra taky nemůžeme říci, že jsou nefunkční. To je takový výraz, který vím asi, jak to ti senzitivní lidé mysleli. Mysleli to asi dobře, jo?
ale ten výraz se mi zdá hodně takový zavádějící. Kdybyste měli nefunkční jakékoliv z těch základních energetických center, přestáváte existovat. Ano, protože ta energetická centra vás jakoby generují, tvoří vás, tvoří iluzi vašeho života a iluzi tohoto světa. Jsou to jakési kosmické světelné stroje, jo, které vytvářejí iluzi našeho těla, iluzi našich jemnohmotných těl, iluzi našeho já, iluzi světa, který vnímáme, iluzi prostoru a času. Takže kdyby nějaké z těch center nefungovalo, tak okamžitě zmizíte. Kdyby nefungovalo to centrum, jenom to centrum na úrovni kostrče, okamžitě byste přestali fyzicky existovat. Nemohli byste vůbec se fyzicky vyjádřit. Neměli byste žádnou fyzickou hmotu. Ano. Takže kdyby přestalo fungovat třeba to centrum v pánvi, tak byste okamžitě se začali propadat skrze čas, skrze různé vrstvy času a nebyli byste schopni se zachytit v žádné epoše, v žádné éře. Kdyby přestalo fungovat to centrum uprostřed břicha, nemohli byste udržet žádný svůj stabilní tvar. Jo? Chvíli byste měli tvar muže, chvíli tvar ženy, chvíli třeba tvar nějakého velkého plaza, řekněme. Jo? Pořád byste měnili tvar, pořád byste jako amorfní bytost byste hledali nějaký svůj tvar, ale nebyli byste se schopni v něm udržet. Navíc byste se neustále propadali jako takový vesmírný bezdomovec mezi světy, mezi vesmíry a chvíli byste byli v jednom světě, pak zase v jiném, protože naše představy, že jiné planety jsou někde strašně daleko a že tam musíme létat nad světelnou rychlostí, jsou neuvěřitelně naivní a dětské. Jiné planety máte pár milimetrů od své kůže. Jo? Tady jsou miliony dalších paralelních planet zemí a vesmírů, ve kterých se snadno objevíte, pokud právě třeba to centrum v břiše by bylo lehce nefunkční. Občas se to stane, že to energetické centrum, i když ta centra mají úžasnou ochranu a mají programy, které perfektně hlídají jejich práci, tak někdy se stane, že třeba vlivem velice mocného energetického výboje to centrum skutečně přestane jakoby správně fungovat, něco se v něm jemně posune, nějaké energetické těžiště v jedné z těch slupiček se trošku posune, si představte. Představte si třeba to centrum v břiše, jako tedy cibuli o mnoha stovkách úrovní nebo slupek a představte si, že jakoby na těch slupkách jsou třeba rozestavěné takové energetické náboje, taková těžiště. Stačí, když se v jedné z těch slupek to těžiště posune jakoby o milimetr a vy okamžitě se rozplýváte v tomto světě a ocitáte se v nějaké úplně jiné dimenzi, v nějakém paralelním světě. Takže někdy se stane, že třeba vlivem velmi silného elektrického výboje, třeba když uhodí vedle člověka blesk, nebo během nějakého jiného silného energetického výboje, když třeba člověk vstoupí do místa, kde se kříží několik zemských energetických siločár, tak dojde spontánně k tomu, že se naruší činnost nějakého z těch center a člověk se okamžitě přenese v prostoru, v čase, anebo přenese se do paralelního světa. Většinou to centrum se snaží rychle vybalancovat svoji činnost a ty programy, které ho hlídají, tak ho vrátí zpátky do té původní, jakoby správné činnosti a vy se vracíte zpátky jako na pružině do této reality. Někdy taky ne. Někdy se stane, že člověk uvízne v nějakém úplně jiném vesmíru a ve skutečnosti, i když samozřejmě to není běžné, tak v některých částech světa to není zas až tak mimořádné. Třeba v Jižní Americe, kde je spousta velmi silných silových zón, ale třeba i v Austrálii, ve Střední Americe,
kde skutečně jsou silné energetické stimuly a mohou ovlivnit činnost těch center, která jakoby vás drží v této iluzi, tak dochází k tomu, že lidé mizí. Že mizí, někdy se znova objeví, někdy mezi tím uplyne v tomto světě třeba i delší doba. Sám znám osobně člověka, jednoho svého kolegu, biologa, ruského vědce, který prozkoumával jednu silovou zónu v rámci určitého projektu výzkumného na Sibiři. A to jeho centrum v břiše bylo asi oslabené, nebylo dostatečně chráněné. Vstoupil do určité jeskyně, ostatním se nestalo nic, ti zase vylezli ven. On vstoupil do určité jeskyně, zůstal tam déle než ostatní, možná to hrálo taky svoji roli. Najednou cítil v břiše silné chvění, jakoby až bolest, jakoby takové erupce energetické. Potom, jak mi to vyprávěl, pocítil, že se rozplývá a že ztrácí vědomí a potom se ocitl na jiné planetě. Ocitl se na planetě, když si třeba představíte ten film Avatar, tak asi tak to bylo ještě dávno předtím, než ten film byl natočen. Nic není náhoda, umělci se inspirují určitě ze skutečných zdrojů velmi často. Tak byl na takovéto planetě, kde byly obrovské stromy, asi jako na té Pandoře, a létali kolem něj motýly, kteří měli asi metr rozpětí křídel, a zůstal tam, bloudil tam chvíli, 10 minut, 15 minut, tam prostě bloudil mezi těmi stromy, celý špinavý od bahna, protože tam bylo lepkavé bahno, a pak zase ztratil vědomí a ocitl se zpátky v té jeskyni na Sibiři. A divil se, že někam zmizel jeho batoh, jeho vybavení, přístroje. No a pak, když vylezl ven a vrátil se domů, tak zjistil, že tady uplynuly 2 roky mezi tím, co on byl těch 15 minut na té Pandoře. A samozřejmě mohli bychom to přehlédnout jako halucinaci. Ovšem ztrátu paměti, amnézii. Ovšem moji kolegové právě biologové, což bylo štěstí, že vlastně byl to biolog, že udělali analýzu pilových zrn, která na něm zůstala v hojném počtu, a zjistili, že takováto pilová zrna nemá žádná existující rostlina na této planetě a ani v historii známé teda neměla. Pak se ještě udělaly geologické rozbory kamínků a rozbory půdy, která na něm zůstala, protože měl docela dost bahna na botách hlavně, a zjistilo se, že trochu podobná půda snad jako by se dala najít někde ve střední Africe. Ale když se udělali podrobnější rozbory, tak se zjistilo, že obsahuje ta hornina a ta hlína takové minerály, takové látky, že v podstatě je vyloučen její pozemský původ. Jo? To je jenom příklad, to je takový lehce zapamatovatelný, zajímavý příklad toho, jak věci fungují. Proč o tom mluvím, proč vám to říkám? Abyste si uvědomili, že ta energetická centra nejsou nějaké jenom kuličky energie, tak jak třeba to znáte z nějakých knížek New Age. Jo? Je skvělé, že ty knížky New Age aspoň seznámily miliony lidí s tím, že existují nějaké čakry, nějaká energetická centra. Jogini těm centrum říkají čakry. Indiáni v Jižní Americe jim říkají ňávy, což znamená oči. Jo? Každému tomu centru říkají kosmické oko. Je to jedno. Je to jenom nějaké označení téhož. Chci tím říci, že ta energetická centra jsou něco jako takové kosmické světelné superstroje. Možná někomu se ten pojem nebude líbit, jo?
je příliš takový technokratický, ale myslím si, že člověk si to dokáže dobře představit nebo intuitivně vniknout do té podstaty, jak ta centra fungují. Ta centra tedy mají řadu funkcí a řadu úrovní. Není to jenom o tom, že když budete čistit a aktivizovat centrum v solaru, tak budete mít příjemnější emoce a budete klidnější. Jo? Jde o to představit si, že to centrum v solaru je kosmická mašina neuvěřitelná, kterou zřejmě vytvořila inteligence miliardkrát dokonalejší a pokročilejší než naše. Ta energetická centra skutečně vypadají jako umělé výtvory, jako zcela logické umělé výtvory. Konečně představte si inteligenci, která je o miliardy let před námi. Jak asi budou vypadat stroje takovéto civilizace nebo takovéto inteligence? No asi ne jako traktor v poli. Jo? Ty stroje budou vypadat možná právě tak jako čakry, jako energetická centra. Budou sestrojeny z nejmenších kvant energie a budou v nich prostě určité programy. Je třeba si uvědomit, že ta energetická centra v nás nejsou ani malá, ani velká. Někdy se lidé, kteří uvažují trojrozměrně. No, člověk uvažuje trojrozměrně, chtě nechtě. Když člověk uvažuje trojrozměrně, tak je schopen filozofovat tím způsobem. Mám získávat energii zvnějšku anebo zevnitř ze sebe. Jo? Pro bytost, která uvažuje čtyřrozměrným způsobem, je to neuvěřitelně komické tohleto slyšet. Protože čtyřrozměrné objekty nejsou ani uvnitř vás, ani vně vás. Obsahují obojí. Uvědomte si, že každá ta čakra je jak kulička, tak celý vesmír. Jo? Není ani malá, ani velká. Jenom je dobré to vědět. Jenom je dobré prostě jakoby vědět, na čem jste, jo, když pracujete s těmi energetickými centry. Někdy lidé skutečně se přou o to, zda třeba v meditaci je správné přijímat energii zvnějšku z nějakého oceánu světla nebo energie, když vlastně správně bychom měli čerpat pouze z vnitřních rezerv. Někde si to přečetli asi v knížce. Ovšem, když jasnovidně vnímáte a vnímáte čtyřrozměrně, tak víte, že ten oceán světla je ve vás. Ano, že mezi tím není naprosto žádný rozdíl. Takže ta energetická centra v podstatě generují realitu a generují vesmír. Jo? Vesmír se vám zdá veliký, ale ve skutečnosti vesmír v podstatě se nachází sice kolem vás, ale ve skutečnosti se nachází ve vás. Ve skutečnosti je dost malý. Jo? A je to takový pocit toho nekonečna, ale to nekonečno je ve vás ve skutečnosti. Je to prostě projekce. Nechci vás tím trápit, nechci vás trápit nějakými teď geometrickými vizemi, ale každopádně bych rád, abyste si před tou prací uvědomili, s čím vlastně máme tu čest, s čím teď budeme pracovat. Někdy si myslíme, že ta práce s těmi energetickými centry pouze nějakým způsobem ovlivní naše emoce, že třeba jsme pak klidnější a podobně. Samozřejmě, ale ve skutečnosti skrze ta energetická centra můžete naprosto změnit svůj život, sebe sama, svoji přítomnost, budoucnost a věřte či ne, i svoji minulost. Protože ve skutečnosti i minulost je iluze. Je to iluze, kde je minulost? Ukažte mi, kde je. Je možné ukázat si třeba starou knihu nebo pyramidu, ale co pak jsou to minulé věci? Vůbec ne, jsou to současné věci. Vypadají staře, ale to neznamená, že jsou staré, třeba před nanosekundou neexistovaly. Jo? Minulost je iluze. Je to stejná iluze jako budoucnost nebo přítomnost. A právě tyto věci jako prostor, čas, hmota
to všechno vlastně je generováno a vytvářeno pomocí těch energetických center. To centrum v temeni je v podstatě absolutno. Je to v podstatě univerzální zdroj, je to božský zdroj a to, jakým způsobem to centrum v temeni zrovna je nastavené, určuje, zda jste individualita nebo absolutno. Jo? To centrum v temeni je v podstatě jakoby váš vztah k absolutnu. A ten vztah může být takový, že vy se stotožňujete s tím absolutnem, anebo se na něj díváte jako na něco, co je mimo vás. A to je dáno pouze stavem energie, rozložením energie v tom centru v temeni lebky, ničím jiným. Takže už na těchto příkladech si můžete uvědomit tu jakoby neuvěřitelnou moc těch energetických center. Stačí, když se trochu posune rozložení energií v určitém centru a už jste někdo jiný. Už jste prostě jiná bytost, jinak vnímáte sebe sama, jinak definujete sebe sama, především protože jinak pociťujete a jinak vnímáte. Protože percepce, vnímání a pociťování vlastně jsme my. Jo? A samozřejmě naše paměť. Ale dokonce i naše paměť vlastně je uložena v těch energetických centrech. I ta představa naší paměti je uložena v těch energetických centrech. Ano. Takže když se nějakým způsobem změní rozložení energie v určitém našem energetickém centru, stáváme se v podstatě někým poněkud jiným. Jo? A vnímáme sebe sama nějakým trochu jiným způsobem. A můžeme tímto způsobem i teda měnit svůj život a své tělo. Někdy lidé věří v takzvanou karmu, nebo fatalisticky věří v takzvaný osud. Samozřejmě, tyto věci existují. Jsou to programy. A tyto programy zase vlastně jsou přítomné v těch energetických centrech. Především v tom centru v břiše. Tam skutečně jsou umístěny programy, které jakoby z nás dělají to, co jsme. Astrologické programy, programy, které nám určují náš tvar, jo, určují nám určité naše vlastnosti a podobně. Ale je možné i tyto věci přeprogramovat. V podstatě, když máte k dispozici velice silný zdroj energie, především když pracujete s tím temenem lebky, tak můžete v podstatě přeprogramovat každé to energetické centrum. Doopravdy staří jogíni tvrdili, že všechna ta centra jsou jenom takovou drobnou odbočkou toho centra v temeni, nebo že vlastně to, co vnímáme jako tato centra v hrudi, v břiše, v oblasti pohlaví, kostrče, je vlastně jenom zase konstelace energií v tom centru v temeni, která vytváří iluzi těchto center. A vlastně všechna ta centra lze vtáhnout velmi snadno do toho centra v temeni. V takovém případě přestáváme existovat jako individualita a stáváme se absolutnem, kterým samozřejmě jsme neustále. A nebo přestáváme existovat jako hmotná bytost a stáváme se pouze jakousi bytostí čistě světelnou, která existuje jakoby v těsném sousedství s absolutnem a takřka je absolutnem, ale může mít svoji individualitu. To už záleží na nás, co nám v podstatě vyhovuje. Jo? Takže jsem na vás trošku možná toho teď vychrlil hodně, ale myslím si, že vaše podvědomí a vaše vnitřní já velice dobře rozumí tomu, o čem mluvím a hlavně tomu velice dobře rozumí vaše energetická centra. Chci tím říci, že prostě touto prací můžeme změnit opravdu cokoliv. Jsou příklady ze života, ze historie, kdy třeba lidé pod vlivem silného stresu rozpustili svá těla.
kdy během určitých situací, třeba v koncentračních táborech a podobně, nebo v situacích velkého ohrožení, tak někteří lidé dokázali natolik změnit činnost určitého energetického centra, většinou toho centra v břiše, že v podstatě rozpustili svoje fyzické tělo a zhmotnili ho až po určité době. Ano, když už to nebezpečí odeznělo. Takže to jsou malé příklady toho, jaké máme možnosti. Že doopravdy ta práce s těmi energetickými centry není to jenom nějaká taková mírná autosugestce, kde se trošku zrelaxujeme a trochu zlepšíme svůj tělesný stav a psychický stav, ale je to něco naprosto základního. Jo? Kdybychom skutečně pracovali hodně dlouho, hodně do hloubky, každý z vás, kdo tady teď jste, by byl schopný se dematerializovat a opět se zhmotnit, jak by potřeboval. Obešli byste se bez potravy, bez vody, bez vzduchu. Mohli byste měnit svoji formu. Konečně třeba nemusíme chodit tak daleko ani do staré Indie nebo mezi indiánské šamany, ale třeba náš Břetislav Kafka, že? Který dokázal pomocí sugestí, dokázal přimět lidské podvědomí. Co je to podvědomí? Podvědomí jsou energeticko-informační zhluky právě v těch energetických centrech. Nic jiného to není. Podvědomí vlastně jsou ta energetická centra. Tak dokázal lidské podvědomí přimět k tomu, aby rozmetalo lidské tělo na subatomární kvanta, zase ho složilo do normální podoby. Dokázal přimět lidi jenom silou svých sugestí, aby třeba prošli skrze zeď, nebo aby během několika minut přešli vzdálenost desítek kilometrů. Dokázali je přimět k tomu, aby létali vzduchem, jo, aby levitovali ve výšce stovek metrů nad krajinou a podobně. Takže uvědomte si, že skutečně všechno to, co cítíte, vnímáte a prožíváte, i včetně teda iluze vaší pevné hmoty, je dáno stavem vašich energetických center. A to si uvědomovali jogíni už před tisíciletími, uvědomují si to dodnes indiánští šamani. Takže proto věnujeme tyto 2 dny této intenzivní práci s těmi základními energetickými centry. Ano. A ta práce je naprosto univerzální, nemá nic společného s nějakou konkrétní kulturou, ať už indiánskou nebo indickou, nebo jakoukoliv jinou. Folklor přenechme milovníkům folkloru. Je úplně jedno, jestli pracujete s tím energetickým centrem jako tibetský mnich nebo jako indiánský šaman. To jsou opravdu naprosto bezvýznamné povrchní věci. A pracujete s tím energetickým centrem jako bytost, že? Jako bytost, kterou jste. V podstatě bytost to jsou ta energetická centra. Ano. V podstatě bytost to je pouze stav energie v tom centru v temeni lebky, které vnímáme, jako by bylo v temeni lebky. Když není tělo, že, tak není temeno. Takže to centrum existuje jednoduše v nějakém hyperprostoru nebo v absolutnu, v rámci absolutna. Konečně i samo absolutno můžeme vnímat jako takové super centrum energetické, které v podstatě balancuje mezi tím, že se vůbec neomezuje a mezi tím, že se jakoby jemně omezuje a vymezuje. To je to základní vědomí. No, každopádně my teď tedy se ponoříme do té práce. Ta práce je velice jednoduchá. Během té práce je důležité být uvolněný, být hluboce uvolněný, takže úplně optimální je ta stabilizovaná poloha v leže na zádech, kdy paže a nohy jsou
volně leží, nohy nejsou překřížené. Samozřejmě, že můžete tu pozici těla změnit, pokud byste potřebovali. Je důležité, aby to tělo bylo zcela uvolněné. My ho budeme uvolňovat takovými speciálními cvičeními, kdy budeme propínat svaly, kdy na nádechu napneme svaly v těle, na výdechu je uvolníme. Jestli chcete, potřebujete ještě někdo, odskočte si před tou prací a během té práce je důležité tedy, aby to tělo se úplně uvolnilo a pak také, aby se uvolnilo vaše vědomí. Jo? Aby se uvolnilo vaše vědomí. Budeme používat určité speciální sugestce, které silně ovlivňují podvědomí a podvědomí v podstatě velice silně ovlivňuje stav vašich energetických těl, to, čemu se říká energetická těla. Jo? Podvědomí přímo působí na to, jak fungují vaše energetická těla a tím i jak funguje samozřejmě fyzické tělo. Takže ty sugestce budou spočívat především v pocitu, že tělo je veliké, jako byste byli obr. Jo? Tělo je obrovské. Můžete si představit, že hrudní koš je jako tento sál. Ano. Paže a nohy jsou jako široké tunely, kterými mohou jezdit auta. Ano, obousměrně. To je velice účinná sugestce, která i hned něco dělá významného s vašimi jemnými těly. To, čemu se říkalo za starých časů éterické tělo, astrální tělo, mentální tělo a podobně. Jsou to ve skutečnosti určitá energetická pole generovaná vašimi energetickými centry a tato energetická pole prostupují fyzickým tělem ve více úrovních. Každé má trošku jinou hustotu, každé kmitá na nějaké frekvenci. A tato energetická těla mohou jakoby vás uzavírat, mohou být jakoby uzavřená a blokují přívod vnější energie. A my, abychom ovlivnili práci těch energetických center, vyčistili jejich okolí, ano, tak potřebujeme silné zdroje energie, na které se napojujeme. Univerzální zdroje, ty nejvyšší zdroje. Když tedy zažijete tu představu, ten pocit, že tělo je obrovské, že jste jakoby obr, něco se děje s vašimi energetickými těly, jakoby se rozpínají a hlavně se otevírají. Jakoby se otevíráte do kořán velice silným zdrojům energie. Ano. My se v podstatě budeme napojovat na zdroje energie, které souvisejí s úrovní temene lebky, s úrovní srdečního centra, tedy na velmi vysoké úrovně. Každé to energetické centrum jakoby má své vlastní pole, má svůj vlastní energetický vesmír. A my se budeme napojovat právě na ta energetická pole těch vyšších center, hlavně toho centra v hrudi, v temeni. Snad to nezní moc složitě. Prostě se budeme napojovat na velice silná energetická pole. Ta energetická pole máte k dispozici pořád, neustále, ano, ale běžně člověk jakoby s nimi nemá ten skutečně intimní, silný kontakt a běžně je jakoby nevyužívá. Když máte k dispozici silnou energii, můžete vyčistit okolí každého energetického centra, protože právě jakoby v okolí těch energetických center vzniká druhotně těžší energie a jakoby blokuje to centrum, blokuje jeho kontakt s námi, jeho projevy. Ale ve skutečnosti každé to centrum je aktivní. Takže budeme se napojovat na tato silná energetická pole, na tyto zdroje energie a k tomu potřebujete být otevření pro příjem té energie. Další velice účinná sugestce, která okamžitě je přijata vaším podvědomím a to na ní silně reaguje, je představa nebo pocit, že tělo je lehké.
můžete k té představě dospět mnoha cestami, mnoha způsoby. Můžete si představovat, že tělo je lehké jako oblak, jako peříčko, do kterého někdo ze spoda fouká, jo, a to peříčko se vznáší ve vzduchu. Můžete si představit, že tělo se stává jakoby z vibrujícího vzduchu a podobně. Další velice účinná sugestce je ta, že tělo je průhledné. Je to pocit průsvitnosti, pocit průhlednosti. Tyto sugestce se zesilují, pokud si je v duchu opakujete, třeba dokonalá průhlednost, ano, nebo tělo je lehké a podobně. Hlavně na opakovanou větu to podvědomí silně reaguje. A právě to podvědomí okamžitě tedy mění ten stav, ve kterém se nacházejí vaše energetická těla. Ta se jakoby otevírají a vy se zpřístupňujete těm silným energiím z těch božských zdrojů, z těch nejvyšších zdrojů a tím pádem můžete potom nějakým způsobem ovlivnit tu činnost těch svých energetických center. De facto můžete jakoby zpřístupnit vždycky si to energetické centrum. Takhle by se to dalo snad vysvětlit, jo? Že jakoby si zpřístupníte vždycky to určité své energetické centrum a začnete ho využívat. Začnete ho více využívat. O nic jiného nejde. Takže to, jak já tedy vnímám ta energetická centra, se hodně liší od takového toho pohledu New Age, kdy jsou vnímána jako nějaké kuličky, které obvykle se vybarvují pastelkami. Jo? Obvykle to první centrum se vybarví červenou pastelkou a centrum v temeni lebky fialovou pastelkou. Ale ve skutečnosti každé to centrum obsahuje celé barevné spektrum a v podstatě nejde zde o nějaké barvy. Každé to centrum je prostě kosmický objekt. Ta energie, na kterou se budete napojovat, ta jakoby nejvyšší energie, která vám pomůže to konkrétní energetické centrum jakoby si zpřístupnit, použít ho, využít ho, mívá velice často bílou barvu, je jako bílé světlo, nebo může mít barvu plamene svíčky, je tedy zlatobílá, nebo může být zlatá. Někdy víc převládá ta zlatá, někdy ta bílá, ale samozřejmě, že ta energie se vám může zabarvit do libovolné barvy, může být pro vás i průsvitná. Ta energie je prostě velice silná vibrace, ano. Je to vlastně vibrace vědomí ve skutečnosti. Stále tady pracujeme s vědomím. V podstatě to, co považujeme za energii, je stejně jen vibrace toho prvotního vědomí, ano, nebo prvotního prázdna. Takže můžete tu energii vnímat v libovolné barvě. Takže pokud si už nepotřebujete nikdo odskočit, tak se do toho dáme. No, pohodlně si prosím lehněte, přesvědčte se, že vás hlavně nic netlačí, že vás nic neomezuje, že se cítíte naprosto pohodlně. Pokud byste snad na sobě třeba měli nějaké příliš pevné gumy, jo, u ponožek, u spodního prádla a podobně, prosím vás, sundejte to ze sebe. Přikryjte se nějakým prostěradlem nebo spacákem, ale váš krevní oběh by neměl být během této práce nijak omezen, ano? Protože vaše podvědomí na to reaguje. Člověk se dokonale uvolní, když je uvolněné tělo. Když se tělo cítí pohodlně. Takže nemějte nijak omezené tělo, jo? Ani krevní oběh. Pokud nosíte brýle, sundejte si je na tu práci rozhodně, ano. Přesvědčte se, že máte vypnuté mobily, jo.
ať vám nezvoní a nevybrojí a tak dále. Jo? Takže ať si zajistíte dokonalý klid na tu práci. A doporučuji vám se přikrýt pro ten pocit bezpečí a tepla a komfortu. Je dobré se přikrýt. Obvykle, když to tělo není chráněné, tak člověk se podvědomě jakoby o něj bojí. Jo? Někomu to nevadí, ale doporučuji vám aspoň nohy si přikrýt. V podstatě úplně ideálně se pracuje s těmi energetickými centry, když máte na sobě jen nějaký volný, lehký oblek. Člověk může být v podstatě i nahý, že? Když je přikrytý. Hlavně, když nemáte na sobě nějaké pevné gumy, které vás nějak omezují. Tak, a pomalu se do toho dáme. Během té meditace, ty meditace nebudou nějak dlouhé, jo? Budeme dělat samozřejmě přestávky, bez nich to nejde. Takže to snadno zvládnete. Můžete změnit tedy pozici těla, ale uvidíte, že ta pozice v leže na zádech je nakonec nejlepší na uvolnění. V naší kultuře trpíme různými takovými představami, že třeba na východě se vždycky medituje na skřížených nohách, jo. V sedě je to samozřejmě naprostá hloupost. Jen se podívejte, jak je zobrazován Buddha v meditaci, kdy nejhlubších vhledů právě dosáhl samozřejmě v leže a běžně v mnoha i třeba buddhistických meditačních střediscích, ale spíš takových těch nekomerčních a ne tak známých mniši meditují v leže. Jo? Takže jsou to takové naše naivní představy, kdy napodobujeme cizí kultury. Takže, ale samozřejmě tím neříkám, že pro někoho nemusí být jakoby dobré se uvolnit v sedě. Jo? Důležité je si zajistit takovou pozici těla, kdy se vám tělo nejméně připomíná. O tom to jedině je. Někdy i během té meditace můžete mít pocit, že si máte sednout a pokud takový pocit máte, tak samozřejmě se tomu nebraňte. Ale tato pozice je úplně ideální. Tak pomalu se do toho dáme. Já během té práce vás budu oslovovat v jednotném čísle, budu říkat uvolni se, zavři oči a podobně. A doporučuji vám, abyste si představili, že během té práce jste tu jenom vy, vaše já a můj hlas. A kolem vás není nikdo další, jenom prázdný prostor. A když se takto jakoby soustředíte jenom na sebe, tak vám to půjde ještě lépe. Tak, takže pomalu se do toho dáme. My tady máme tu výhodu vždycky v Mikhuj, jak říkal Don Sergio, říkal místo Mikulov Mikhuj, a Mikhuj to znamená jakoby odsávání negativní energie, jo? V jazyce Quechua. A takže tady v Mikhuj, po indiánsku řečeno, se skutečně pracuje dobře, protože přímo tady nad námi pár kroků je ten svatý kopeček, to je velice silné místo, velice silné. Já si vzpomínám, když jsem tady pracoval někdy ještě v dobách raného mládí, jsem opouštěl tělo na vrcholku toho kopce a přišli tam nějací pohraničníci a já jsem jim ještě tehdy v takovém tom tranzu říkal,
ať mě neruší, že opouštím tělo, tak se velice divili členové pohraniční stráže. A tak teď tam máte volný přístup. A skutečně je to silné místo. A cítím, když se na to místo nalaďuju, na ten vrcholek toho kopce, psychometricky, takže kdysi tam byla velmi významná svatyně, nebo prostě středisko. Těm střediskům se říkalo božiště za časů starých Slovanů, kde určitě se intenzivně pracovalo s energií toho místa. Ano. A celá ta zóna Pálava je velice silná, velice silná. Takže samozřejmě dá se z těch ohnisek, kde se ta energie koncentruje, velice dobře vést potom ta energie třeba do tohoto sálu a do vás. Takže je to skutečně velmi usnadněno. Stejně dobře se mi vždycky pracuje na Untersbergu. To je taky vynikající místo, kde se taky dá z těch silových ohnisek. Ta ohniska, já je někdy vnímám jakoby na těch kopcích, někdy jakoby v těch kopcích. Jsou to taková energetická ohniska a z nich se dá ta energie velice dobře vést do určitého místa. A v Biokovu taky velice dobře v Chorvatsku. Ti ančtí indiáni mají takový svůj klíčový pojem čuja, což znamená vyčištěný, čistý. A znamená to, že vlastně naše bytost, naše biopole je vyčištěné a je zbavené všech těch těžkých energií, těch parazitních energií, parazitních programů. A tak se jakoby dostáváme do toho stavu čuja, do stavu čistoty. A to je ten pocit a stav, kdy námi právě jakoby prostupuje, jak to můžeme v té sugestci sdělit našemu podvědomí, ten třpyt té kosmické čistoty. Ano, na to podvědomí reaguje velice rychle, velice silně. V podstatě je to ten stav, kdy celou naší bytostí prostupuje ten pocit té kosmické čistoty, ten třpyt kosmické čistoty. A tento stav je klíčový pro rozvoj libovolných schopností. Jo? Pokud nejsme vyčištění, pokud to naše biopole je zatížené různými těmi těžšími energiemi, těžkými a parazitními energiemi, tak vlastně těžko si rozvineme třeba léčitelské schopnosti, nebo jasnovidné schopnosti, nebo schopnost vědomě opouštět tělo. Velmi těžko. Jo? Někdy se mě lidé ptají, jak se mám naučit opouštět tělo. A jsou třeba náramně překvapení, když jim řeknu, no tak pracuj 5 let na sobě a snad to bude stačit. Jo? Protože lidé jsou zvyklí na, bohužel mnoho lidí je v současnosti zvyklých na v podstatě podvody. Jo? Kdy prostě v té sféře ezoteriky a kdy různí obchodníci s ezoterikou lidem nabízejí nepravdivé věci. Kdy jim nabízejí, že prostě nějakým zasvěcením se všechno vyřeší a že si koupí léčitelské schopnosti a koupí si schopnost opustit tělo. Jenže takhle to opravdu nefunguje. Ta schopnost opouštět tělo samozřejmě je pro nás přirozená a každý se jí můžeme naučit, ale je třeba první, co je nutné udělat, je vyčistit sebe sama. Když máme v sobě nějaké zátěže, tak to jde opravdu těžko. Takže je nutné dosáhnout toho stavu čuja, jak říkají anští šamani. A v tomto směru si myslím, že ty očistné a léčebné programy letní, kdy to trvá vlastně týden,
tato terapie v podstatě, ta očista jsou velice dobré pro každého, i pro člověka, který netrpí nějakými problémy tělesnými nebo životními, ale i pro člověka, který chce si rozvinout určité schopnosti. No a právě v těch silových zónách, třeba tady na Pálavě, je to velice, velice usnadněné. Já samozřejmě nechci nikoho poutat k nějakým berličkám. Jo? Já si to někdy poslední dobou i tak jako trochu vyčítám, že třeba příliš připoutávám možná některé lidi třeba k šamanům nebo k šamanismu nebo k fytoterapeutickým prostředkům nebo k silovým zónám, protože jsou to všechno samozřejmě jen berličky a je dobré na to nezapomínat, že všechny síly, které potřebujeme a věci, které potřebujeme, nosíme stále sebou. Jo? Všechno, co skutečně potřebujeme pro náš rozvoj, pro naše vyléčení se, změnu našeho života, rozvoj našich schopností, máme neustále u sebe, máme to neustále sami v sobě. A všechno ostatní jsou jenom berličky a pomůcky. Jo? Uvědomte si, že nějaké Peru a šamani a ayahuasca, to jsou barevné bonbóny pro malé děti. Jo? Skutečně je to tak, opravdu. Jsou to bonbóny pro malé děti, jo? Které je možné nabídnout na cestě někam. Pokud to dítě začne být příliš fascinováno samotnými těmi bonbóny a zapomíná na tu cestu, pak je dobré třeba občas si i udělat nějakou dietu a nějakou dobu ty bonbóny prostě nepoužívat. Každopádně tím chci říci, že všechno, co potřebujeme k dosažení čehokoliv, se nachází v nás. Ano. Všechno vnější jsou pouhé berličky, pouhé pomůcky, nic jiného. Samozřejmě, že díky Bohu za ně, jo, v určitých fázích naší cesty se nám můžou náramně hodit. Ano. A bylo by samozřejmě hloupé je odmítat. Ale je dobré také nezapomínat na to, že jsou to jen berličky. V silových zónách se pracuje daleko lépe z toho důvodu, že máme k dispozici silné energetické zdroje a můžeme tyto energie do sebe jakoby nasávat. Jo? Můžeme je do sebe nasměrovat a potom ta naše práce probíhá mnohem a mnohem lépe. Během tohoto cvičení se teď soustředíme na centrum uprostřed hrudi, kterému se říká v Andách Sonko nebo Šonku. V józe mu říkáme Anahata, že? Je to centrum, které je hodně klíčové. Toto centrum je spojeno s velmi jemnými, vysokými dimenzemi a se silnými energetickými poly. A když se toto centrum dostatečně zaktivizuje, ono v podstatě stačí k němu najít jakoby přístup. Jo? Stačí to centrum jakoby začít používat, vědomně ho používat. Ale můžeme říci, že ho jakoby aktivizujeme, začínáme ho vědomně používat. Začínáme ho používat o trochu víc, než je běžné na této planetě. Tak když k tomu dojde, tak první, co začínáme pociťovat, je hluboká empatie. Je to hluboké vcítění se do jiných bytostí. Ano. A to je to, čemu se v Andách říká schopnost munaj. To není snadno přeložitelný termín, ale v podstatě to znamená umět se vcítit do jiných živých tvorů, takže jim neubližujeme, takže je cítíme jako sebe sama. Je to schopnost munaj. A tato schopnost je pro nás přirozená, ale většinou nebo velmi často ji na této planetě nepoužíváme. Lidé bývají hodně necitliví k sobě navzájem, ke zvířatům, k jiným organismům, protože je nedokážou cítit, nedokážou je vlastně vycítit. Ano. A právě když se zaktivizuje ten střed hrudi,
tak získáváme tuto schopnost munaj, schopnost hlubokého vcítění. A to je pro celý ten supersystém vesmíru nebo bytí, celý ten obrovský supersystém, který je vlastně jedinou živou bytostí, jediným vědomím, tak je to jakýsi signál, kdy je vám jakoby povoleno tím supersystémem doopravdy rozvíjet různé nadstandardní schopnosti. Ano. Je to jako kdybyste začali svítit a ten supersystém to zaznamenal a najednou podpoří rozvoj vašich schopností. Ano. Takže já doporučuji začínat veškerou práci na sobě rozvojem toho centra uprostřed hrudi. Když to centrum začneme více využívat, více používat, třeba si to můžete představit o 1, o 2, o 3% nad běžný průměr této planety, tak už začínáte daleko snadněji rozvíjet své schopnosti. První většinou přichází schopnost léčit, léčitelské schopnosti a pak všechno ostatní. Jasnovidnost, schopnost opouštět tělo, komunikovat s bytostmi z jiných sfér, z jiných světů a tak dále. Ale dokud to srdeční centrum není dostatečně jakoby v nás aktivní, tak není tak snadné rozvinout své schopnosti. Jo, takže budeme teď logicky začínat u tohoto centra. Jste teď napojení už na nějaký zdroj. Už jste na ten zdroj teď napojení v této chvíli. Začali jsme tím prvním cvičením, kdy jste se napojovali na tento zdroj. Ten zdroj není nic abstraktního, je to něco velmi, velmi skutečného. V podstatě se dá říct, že ten zdroj je mnohem skutečnější než my, než jakýkoliv svět, jakákoliv hmota. I současná fyzika dokazuje to, že v jediném krychlovém centimetru takzvaného vákua, takzvaného prázdna, se nachází tolik energie, že je schopná během několika sekund ohřát vodu ve všech oceánech na této planetě na bod varu. Jo? Což je asi docela dost energie. V jednom krychlovém centimetru ničeho. Ano. Dřív existoval takový skvělý termín éter, ale ten byl v podstatě možná záměrně ještě na počátku 20. století odstraněn z fyziky a začalo se používat vákuum, pojem fyzikální vákuum. Ale ten pojem je dávno překonaný a v podstatě fyzika se znova vrací k tomu pojmu éter, tak či onak, protože je zde nějaká základní substance a ta základní substance je také vědomí, je to základní vědomí. A v té základní substanci je nekonečné množství energie k čemukoliv. Jo? Takže my se teď pomocí energie tohoto základního zdroje, který si můžete představit jako bod, jako slunce nebo jako všudy přítomný, tak vlastně pomocí energie tohoto zdroje teď budeme jakoby aktivizovat víc ta svá jednotlivá centra. Ano. Začneme tedy u toho centra uprostřed hrudi zcela logicky z pochopitelných důvodů, protože poté, co si ho nadstandardně aktivizujete, vám všechno ostatní půjde daleko, daleko lépe. Takhle to funguje v té kosmické hře. A je to zařízeno, myslím, velice dobře, protože myslím, že ti architekti celého toho systému byli asi hodně chytří, protože když si rozvinete nějaké nadstandardní schopnosti dřív, než dokážete hluboce soucítit a vciťovat se do jiných bytostí, tak samozřejmě může dojít ke zneužití těchto schopností, což se pak obrací proti nám. Jo? Takže dáme se do toho, pohodlně si prosím lehněte. Můžete, pokud chcete, si případně třeba i trošku podložit něčím kolena ze spoda. Není to nutné. Není to rozhodně nutné, ale můžete si to třeba
během některých cvičení zkusit. Někdy je užitečné si podložit trošku i obě zápěstí, ale zase zdůrazňuji, není to nic nezbytného. Můžete si podložit hlavu, pokud vám to vyhovuje. A i když je vám teplo, tak doporučuji se aspoň zlehka přikrýt, nebo si alespoň přikrýt zlehka nohy pro ten pocit bezpečí a tepla. Pomalu se do toho dáme. Přesvědčte se, že vás nic netlačí, že se vám leží velice dobře. Vaše tělo by nemělo být tedy v nějakém diskomfortu, pokud nějaká část vašeho oblečení příliš to tělo jakoby svírá nebo omezuje, tak určitě si to sundejte, ano, ať máte dokonalý komfort. Tak a pomalu se do toho dáme. No a zaměříme se teď během tohoto dalšího cvičení na to energetické centrum v temeni. To temeno, prosím vás, je jakoby trošičku vzadu, jo? Není to vrchol hlavy, ale je to jakoby vzadu, jo? A to místo, kde jakoby vlasy vytvářejí takový vír, že? Takže tam teď soustředíme pozornost. Během tohoto cvičení ještě víc se jakoby napojíte na ten božský zdroj, na ten primární zdroj. Velice dobře se právě na ty nejsilnější zdroje energie napojujete přes ten střed hrudi nebo přes to temeno. Skrze aktivaci toho temene lebky můžeme zažít neuvěřitelné stavy, můžeme zažít hluboké vhledy do samotné podstaty bytí, do absolutna, protože, jak říkali už ti staří jogíni, jakoby všechna ta energetická centra jsou obsažená v tom centru v temeni. De facto celý vesmír je obsažený, celý systém vesmíru je obsažený v temeni lebky. Současná fyzika také říká, že vlastně náš vesmír je pouhou kvantovou fluktuací, že to je pouhá fluktuace fyzikálního vákua, že to je vlastně nepatrný bod, nepatrná bublinka, ve které žijeme, a tyto bublinky mohou v nekonečném počtu vznikat v takzvaném fyzikálním váku jako jeho fluktuace, což se velice blíží tomu pohledu těch starých jogínů, kteří vždy tvrdili, že všechny světy se nacházejí v našich energetických centrech nebo jsou generovány těmi energetickými centry a vlastně všechna ta energetická centra lze jakoby stáhnout do temene lebky. Každopádně, když se soustředíte na to temeno lebky, tak dochází k tomu, že zažíváte hluboké vhledy do podstaty bytí, jakoby si spontánně, intuitivně uvědomujete, jak bytí funguje, co to vlastně je. A to jsou vhledy, které jsou často ne tak snadno popsatelné slovy. Já osobně se domnívám, jsem stále více přesvědčen, že daleko vhodnějším jazykem pro popis toho, jak funguje bytí, jak je vytvářeno bytí, nejen toho, co je to bytí, ale jak je vůbec celá ta hra na bytí vytvářena, tak je matematika. Naše slova, si myslím, v tomto směru nejsou přesná, ale jazyk matematiky je schopen, domnívám se, to jakoby popsat mnohem lépe.
Ale každopádně vy, když se soustředíte na to temeno lebky, tak dokážete tedy zažít hluboké vhledy do podstaty bytí a v podstatě můžete se jakoby do určité míry stotožňovat s absolutnem, stotožňovat se s tím božským základem. A nemusí to být jen nějaké záblesky, jak se třeba tvrdí v Japonsku, že jakoby cílem nějakých meditací jsou záblesky stavu chápání bytí, kterým říkají satori. Nemusí to být žádné záblesky, může to být stav, do kterého se dostanete podle své libosti kdykoliv ve skutečnosti. Stačí víc to temeno aktivizovat. Jakoby ho víc použít, víc ho používat. No ale je zajímavé taky, a to ví dobře jihoameričtí šamani, že když si aktivizujete hodně to temeno, tak získáváte i neobyčejné fyzické schopnosti. Získáváte schopnost, které se říká v Andách Liang Kai, a to je až taková jakoby fyzická nezranitelnost a velká fyzická výdrž. Schopnost podávat velmi vysoké i fyzické výkony. Takže když se víc aktivizuje to temeno lebky, tak vlastně se stáváme i fyzicky odolnými. A není divu, protože přes to temeno pak neustále do nás proudí velice čistá, velice silná energie, jakoby přímo ze zdroje, doslova přímo ze zdroje. A když je jí skutečně hodně, a to temeno je extrémně aktivní ve srovnání s běžnou populací na této planetě, tak člověk dle těch andských šamanů dosahuje takových, my bychom řekli, nadpřirozených schopností, kdy se stává jakoby nezranitelným a může podávat nepředstavitelně vysoké fyzické výkony. Konečně využívá se to v Andách při mnoha příležitostech, třeba před fotbalovými utkáními, kdy ti hráči někdy požádají šamana, aby s nimi prodýchával temeno lebky, a pak samozřejmě na hlavu porazí ten tým, který neprodýchával to centrum ušnu, se říká v Andách tomu centru v temeni ušnu, tak má to i velice takové v podstatě praktické využití, ta aktivace toho temene. Každopádně, čím víc je to temeno aktivní, tím víc se ve vás probouzejí vaše jasnovidné schopnosti. Tím víc se probouzejí i léčitelské schopnosti. Přes to temeno lze vtahovat do sebe obrovské dávky léčivé energie, kterou pak můžete použít pro sebe, ale můžete ji samozřejmě i vyslat do někoho na blízko nebo na dálku, ji můžete někomu předat. A běžně se to dělá také v tom andském systému léčení. A rozhodně čím je vyšší aktivace toho temene, tím jsou vyšší naše jasnovidné a léčitelské schopnosti a tím máme hlubší pochopení absolutna toho, čemu říkáme někdy Bůh nebo absolutní vědomí. Prostě lépe to chápáme, lépe chápáme toto bezčasé, základní, nezničitelné vědomí. Uvědomujeme si, že to vědomí je skutečně bezčasé, že existuje mimo jakýkoliv prostor a jakýkoliv čas a je zcela neomezené. A čím víc to temeno je námi používáno, tím do toho máme hlubší vhled a lépe to chápeme. Člověk může přečíst stohy knih o absolutnu a hledání absolutna o Bohu a podobně a nemusí ani potom příliš chápat, o čem je řeč, ale
i negramotný člověk, který v životě nepřečetl jedinou knihu, pokud pravidelně cvičí s temenem lebky, tak já jsem osobně přesvědčen a znám takové příklady osobně, je schopen absolutno pochopit. Je schopen se s ním do jisté míry i stotožnit. Všichni jsme absolutno, že? Všichni jsme hra absolutna. Ale vědomě to není jakoby tak zřejmé. Takže během tohoto cvičení si hodně jakoby zpřístupníme temeno lebky. Vyladíme se na absolutno. Absolutno můžete vnímat jakkoliv, samozřejmě. Můžete ho vnímat jako bod, jako zářící bod, můžete ho vnímat jako oceán, můžete ho vnímat jakkoliv, je to jedno. Jo? Když se na něj napojíte, na ten nevyčerpatelný základní zdroj, tak zjišťujete, že se skutečně napojujete na něco zcela mimořádného a můžete z tohoto zdroje čerpat obrovskou energii a pak už ji použít jakkoliv. Ano, můžete tu energii pustit do svých orgánů, buněk, můžete se s tím zdrojem víc a víc totožňovat, víc a víc do něj pronikat. Takže dáme se do toho, pohodlně si lehněte, můžete si trošku třeba podepřít ta kolena, pokud chcete. Udělejte si maximální pohodlí. No a pracovali jsme teď spíše s těmi vyššími centry. Teď se podíváme trošku níž a soustředíme se na to centrum uprostřed břicha. To je velice zajímavé energetické centrum, velice zajímavé. Dokonce v té andské tradici se jakoby dlouhou dobu tvrdilo, že je to nejdůležitější energetické centrum a v podstatě jakoby ano, pokud jsme zaměřeni na práci s fyzickou realitou a jsme zaměřeni na posouvání se mezi dimenzemi, mezi světy a tak dále. To energetické centrum uprostřed břicha má zase mnoho názvů, mnoho jmen a zase pracuje se s ním v podstatě ve všech kulturách světa, pouze pod různými názvy. V Japonsku se mu říká centrum hara, že? A dokonce i v tom pravoslavném křesťanství se s ním pracuje, že? V mnoha kulturách tedy se s tímto centrem uprostřed břicha pracuje a je to centrum, které má mnoho úžasných vlastností. Já jsem mluvil na začátku o tom, že vlastně změna činnosti tohoto centra dokonce nám může vlastně umožnit dostat se do jiného světa, do paralelního vesmíru a tak dále. Může nám umožnit změnit tvar, změnit podobu. My se budeme teď zabývat tímto centrem především, protože při jeho zvýšené aktivizaci se dostáváme do kontaktu s naší hlubinou pamětí, s tím, čemu se říká v Andách paměť Kanai, což je vlastně hlubší paměť lidské bytosti. Kromě té běžné paměti, která obsahuje informace z našeho současného života, existuje ještě hlubší paměť, která obsahuje úplně všechno, která obsahuje jak informace z našeho současného života, a to naprosto všechny, do detailů,
Toho se využívá třeba při hypnóze, že? Dejme tomu při nějakém policejním vyšetřování, kdy je třeba zjistit, co přesně svědek viděl a viděl to třeba před několika měsíci nebo lety. A skrze hypnózu je možné tuto paměť kanaj také zaktivizovat a je možné pak přesně znova prožít to, co jste prožili, včetně všech pachů, vůní, chutí, myšlenek, pocitů, doteků a tak dále. Ale tato paměť kanaj obsahuje taky informace z doby před tímto životem. Jo? A obsahuje jich hodně. Samozřejmě ne každý z vás, kdo tady teď třeba jste, nutně za sebou musí mít životy tady na této planetě, ale každopádně máme za sebou řadu zkušeností. Na této planetě se zvyšuje stále počet lidí, takže samozřejmě mnoho z nás sem přichází z jiného prostředí. Nicméně v té paměti kanaj, v té hlubší paměti najdete celou řadu tedy vzpomínek a velice plastických, jasných, detailních na dobu před tímto fyzickým životem. I vzpomínky na dobu mezi životy. Ano, pokud jste absolvovali více životů tady v lidských tělech, tak i ta doba mezi těmi životy není dobou nějakého, jak si lidé někdy představují, odpočinku či spánku, ale bývá to doba, kdy můžeme být i značně aktivní a i z té doby v té naší hlubinné paměti zůstává řada vzpomínek, velmi jasných, detailních. A samozřejmě, že můžete jít v té hlubinné paměti ještě hlouběji a dostáváte se do doby před vstupem do inkarnační hry a můžete se dostat až někam ke zdroji, ze kterého jste se vlastně jakoby v uvozovkách oddělili. A dostáváme se skutečně až jakoby někam do doby našeho vzniku a do doby našeho zdánlivého oddělení se od zdroje, od absolutního vědomí. Ve skutečnosti jsme všichni takové výběžky absolutního vědomí, ale můžeme tedy teď tou aktivací toho centra v břiše se dostat hlouběji. Velice dobré je to, že když aktivizujete nadstandardně ten střed svého břicha, to energetické pole v břiše, tak se dostáváte do autentických vlastních paměťových stop, protože my se můžeme taky vylaďovat na jiné životy, že? Můžeme se vylaďovat na energeticko-informační pole a můžeme v zásadě se stotožnit s kýmkoliv, kdo kdy žil nebo žije, včetně zvířat, rostlin, minerálů, ale to je něco trošku jiného. Je to v podstatě vyladění se na informační pole planety nebo vesmíru, ale když takto aktivizujete víc ten střed břicha, tak v podstatě vám to jakoby zaručuje to, že se dostáváte do vlastních autentických vzpomínek, ano, do vlastních minulých životů nebo do té doby mezi těmi životy. Tak uvidíme, co vás teď k sobě přitáhne, jaké události, jaké situace vás k sobě přitáhnou. Vyzkoušíme si to. A čím víc se aktivizuje to energetické centrum v břiše, to takzvané kosko, jak se mu říká v Andách, centrum kosko, tak tím snadněji potom jdete do těch minulých životů, do té paměti kanaj. Dokonce existuje v Andách takové jakoby šamanské prohlášení, kdy ten šaman nebo šamanův žák spíše říká:
nocan kani, a to znamená vím, kdo jsem, uvědomuji si, kdo jsem, ale de facto to znamená doslova mám aktivní paměť kanaj, jo? Mám přístup k paměti kanaj. Ale je to používáno v tom smyslu vím, kdo jsem, protože lidé, kteří neznají tu svoji hlubší minulost, jsou považováni jakoby za ty, kteří neznají sebe sama, neví, kdo jsou. Takže ve skutečnosti do té hlubinné paměti není nějak těžké se dostat, je to naprosto bezpečné, nemusíte se toho nějak bát. A pokud zvládnete toto cvičení a můžete ho sami dělat, tak vlastně kdykoliv nepotřebujete k tomu žádného hypnoterapeuta ani hypnózu, tak se dostanete do jakéhokoliv místa v té své hlubinné paměti. A je to v podstatě stejně bezpečné, jako když vzpomínáte na to, co bylo třeba v dětství. Jo? Já osobně si myslím, že čím lépe člověk zná svoji minulost, tím lépe pro něj, protože když svoji minulost neznáme, ale nosíme ji v sobě chtě nechtě, tak ta minulost nás ovlivňuje a ovlivňuje nás mnoha způsoby, aniž si to uvědomujeme obvykle, tak nás ovlivňuje a v podstatě nám to do určité míry ubírá naši svobodu, že? Když tu minulost poznáte, tak zjistíte, z čeho různé naše sklony a tendence pramení, odkud pocházejí. A můžeme řadu věcí ve své současnosti pak také změnit. Můžeme daleko snadněji měnit svoji současnost a máme nad ní větší kontrolu. Vědoměji žijeme svůj život. Je velice dobré nechat se vtahovat do událostí, které jsou pro nás významné, protože ty události nějakým způsobem mají přímou souvislost s naší současností, s podobou naší současnosti. Ať už jsou to příjemné prožitky a stavy z minulosti, nebo třeba i méně příjemné. No a nebuďte udiveni, pokud se ocitnete třeba i v tělech ne zcela lidských. Velice výjimečně dochází k tomu, že se ocitáme, když takto jdeme do té své hluboké minulosti. Velice výjimečně se ocitáme ve zvířecích tělech, pokud tak jsou to třeba těla delfínů nebo velryb, ale je to poměrně vzácné. Spíše se ocitáme skutečně na jiných planetách nebo v paralelních světech, kde je spousta humanoidních forem života a kde vlastně potom zjišťujete, že jste žili třeba nějaké životy v tělech bytostí, kterým my třeba říkáme mimozemšťané. Jo? Ve skutečnosti jsou to spíše bytosti z paralelních světů a zjišťujeme, že třeba jsme už absolvovali životy na planetách, kde jsme měli sice lidská těla, ale poněkud lidská, víceméně lidská. Jo? Mohou to být těla třeba podobná i hmyzu trošku, nebo třeba plazům a tak dále, ale v zásadě víceméně pořád je to něco humanoidního. Tam je strašně důležité, když je dostatečně vyvinutý mozek, když je dostatečně vyvinutý nervový systém a neurony mohou vytvořit dostatečné množství spojů. Potom v podstatě takováto těla mohou být využívána tím, čemu říkáme duše nebo lidská duše. A mohou to být těla libovolné formy, libovolného typu. Samozřejmě, že běžně se střídá naše pohlaví. V jednom životě máme tělo mužské, v jiném životě tělo ženské. Běžně se střídají rasy, protože naše vědomí, naše já má potřebu poznávat, takže velmi často je obvyklé to, že střídáme rasy, střídáme kulturní prostředí
Samozřejmě, že existují vždycky nějaké výjimky z pravidla, někdy naopak to vědomí jakoby zůstává fixované na nějakou genetickou linii, může znova a znova se inkarnovat v jedné třeba rodině, v jedné genetické linii, po určitou dobu třeba. Má to pro něj nějaký význam, ale velmi často dochází k tomu, že se střídá jak pohlaví, tak se střídá prostředí. Takže samozřejmě berte to jako součást té kosmické hry, ano. Minulost, současnost, budoucnost, to jsou jen takové hrátky v podstatě s vědomím, ale určitý stupeň skutečnosti to má a když se takto ponoříte do té své hlubší paměti, tak můžete tam najít řadu a řadu tedy zážitků z té své starší minulosti před tímto životem. Také tím, když se aktivizuje ten střed v břiše, tak obvykle, což je příjemné, získáváme jakoby větší kontrolu nad svým fyzickým životem, hlavně nad svými jakoby interakcemi s lidským společenstvem, s lidskou societou, s lidstvem a člověk začíná být jakoby úspěšnější. Ano. Do vašeho života je vypozorováno šamany, že čím víc je aktivní ten střed břicha, tím lehčeji do vašeho života vstupuje to, čemu říkáme hojnost. Ano. Tak to jsou jistě příjemné takové vedlejší účinky té aktivace toho centra Kosko.